Milí diváci, vítejte v prvním novoročním vydání TV Expressu Orlovin. Jak jste si již mohli všimnout, nyní provozují veřejně prospěšné práce, kterými se snažím zvelebovat památky staré Orlové a pomoci například starým lidem a věřícím, aby jejich cesta do kostela probíhala bez nejmenších problémů. V minulém roce TV Express Orloviny probíhal formou velice kritickou. Kritizovali jsme vedoucí představitele města za to, jak se chovali, co prováděli a snažili jsme se vám, občanům tohoto města, dávat informace tak, jak jsou, bez jakéhokoliv zabarvení. Bohužel ve volbách jsme prohráli, nedostali jsme se do zastupitelstva a nyní budeme provozovat nadále TV Express, ale již bez těchto kritických připomínek. To, jak to vypadá nyní v Orlové po 3 měsících od komunálních voleb, můžete vidět sami a pobavíme se o tom i v dalších vstupech tohoto pořadu. V zastupitelském období roku 2010 až 2014 jsme měli 2 zástupce, z toho jednoho zastupitele a jednoho člena rady. Měli jsme tudíž k dispozici určité informace, které nemá každý běžný orlovský smrtelník. Situace se po volbách změnila. Nejsme v zastupitelstvu a nemáme všechny informace, které jsou potřebné proto, abychom vás mohli informovat tak jako předtím. Na druhou stranu, po 3 měsících od komunálních voleb nemáme téměř žádné informace, protože vedení města holt nekomunikuje tak, jak slibovalo. Nacházíme se na Orlovském hřbitově u památníku takzvané 7denní války. Jedná se o válečný konflikt, který se konal krátce po ukončení první světové války ve dnech 21. až 28. ledna 1919. Důvodem pro tento válečný konflikt bylo vojenské obsazení Těšínska polskou armádou, načež zareagovala československá armáda, která se snažila Poláky z tohoto území vytlačit. 2. února po vítězném tažení československé armády se mocnosti dohody, tedy Francie, Itálie a Velká Británie, společně s dalšími účastníky Versajské mírové konference dohodly na ustanovení demarkační linie. Tato demarkační linie rozdělila Těšínsko mezi Československo a Polsko a jejím dnešním výrazem je například rozdělení českého a polského Těšína. Hlavním vedoucím celé této vojenské akce ze strany československé armády byl generál Josef Šnejdárek, který dokonce několik dní pobýval i zde v Orlové, nejenom v průběhu 7denní války, ale následně i v roce 1920 a měl mezi Orlováky mnoho přátel. Jeho osoba je v dnešní době výrazně rozdělující, ať už českou nebo polskou stranu, protože například Poláci ho vnímají jako pokořitele polského národa, kdežto Češi se snaží o jeho zvelebení například i formou památníku na hoře Polední u Bystřice nad Olší, kde toto odhalení památníku v roce 2012 vzbudilo negativní ohlasy z polské strany. V roce 2013 byl tento pomník zvandalizován a následně opraven. Každoročně se zde u památníku 7denní války koná pietní akt připomínající tento regionálně významný válečný konflikt. Nacházíme se u sídla bytového družstva Orlova, kde v prosinci roku 2014 došlo k významné změně ve vedení představenstva tohoto družstva. Poměrem 6:1 zvítězil jakožto nový předseda bytového družstva inženýr Josef Troják. Odvolání předsedy družstva Mohyly, navzdory tomu, že o tomto kroku vůbec nevěděl a program byl zařazen až na jednání představenstva, vedl k různým dohadům a následně také k vzpouře části družstevníků, kteří obvinují část představenstva z účelovosti a dalších kroků. Léto se kvapem blíží, jak si můžete ostatně tady v okolí všimnout, a žádné informace o rekonstrukci letního koupaliště Orlováci stále nemají.
My jsme se proto rozhodli, že oprášíme svůj starý nápad z volebního programu na rekonstrukci letního koupaliště, a tedy formou takzvaného přírodního koupaliště. Aby nás někdo nemohl obvinit, že se jedná o politickou akci určité skupiny lidí, chceme založit občanskou iniciativu za přírodní koupaliště v Orlové. V brzké době zveřejníme náš text, ve kterém se budeme snažit propagovat myšlenku přírodního koupaliště v Orlové. A budeme rádi, pokud se k nám přidáte buď formou souhlasu nebo i nějakého komentáře. A nyní bychom symbolicky zahájili naši cestu za přírodní koupaliště v Orlové.